Takže dobrý den, zdravím všechny lezecké přátelé. Tak tohle to je ten druhý díl toho, co jste viděli na té skále, na té kameře, na té fotce, nebo na tom záběru. Tak zvažte, do jaký míry takovejhle kus, to není ze skáláku, to je tady od nás lužických zvíra, který není až tak úplně nejměkčí, když nevím údolku, ale ten ty náhorní kousky, tak to je docela bytelný materiál. Na pískovec, to je jako super. A podívejte se na tu masu, úplně zdravýho materiálu. Tohle to umazaný, to není žádná trhlina, to je jak to spadlo na zem, když se to ulomilo. Jinak to je úplně čistý odlomený pískovec, bez poruch, tam žádný praskliny, nic. A vemte, za co se vážete, kolikrát třeba si myslíte, že třeba takovýhle hodiny už jsou velký hodiny. Tak vám, když vám tuhletu čas. Třeba údolní helehund se vrátenu, tak si myslím, že celý to hodinkářství k prvnímu kruhu, co tam je, by tam už dávno nebylo, kdyby tam někdo opravdu spadl. To je asi cesta jedna z těch specifických, kterou nikdo dojišťovat ani tímhle způsobem nebude. Ale pak je spousta cest, kde prostě se to lezení provozuje na daleko menších jištění, na daleko menších prvcích, než je takovýhle ten, a ještě v daleko měkčím materiálu. No a tady je druhá věc, to je ta dívčí. Tady jsou ty urvaný jedny hodiny. Tohleto je úplně modelový příklad, prostě jakým způsobem se dneska tato otázka řeší. Já to vidím všude možně, jak se různý trhliny na hodinách nebo na hrotech a na jiných místech volepujou takovýmhle způsobem, a jak vidíte, nespojuje se to, jo. Je to úplně nekompatibilní asi zřejmě i s tím. Pokus o tuto záchranu mi přijde jako stejná zhovadilost, jako dávat ty krátké kruhy do skáláku. Takhle to prostě nejde. Jenom se maskuje průser, který tam furt je. To prostě jako tu trhlinu, ne, tu prasklinu prostě to tam nenainjektujete, jo? Jako to nevím, jakým způsobem. A když se to takhle jenom podmázne, to se nespojí. Ta praskina je tam dál, ty lidi to už ani pak nevidějí a je šilitec. Nějaká holčina tamhle 50-60 kilo vyrve tisíce hodin, který kdybych tam hupnul já do toho, no tak to už vůbec jako vyčistí celý, je to zbytečný.